OK, dámy a páni, pozor, začíná sa Richardova party! To mám ale kurva daleko dveře, ty vole. Nazdár! Čau. Ne. Ty vole, mluvíš pozdě, ale myslím, že seš tady včas. Trošku zadrhávám, ale... Ty vole, to je trošku? No. Tohle to je trošku? Tak jako... Když někdo zadrhává hodně, tak to ještě tady není, nebo co? Já jsem třeba... Včera. Jsem zadrhával hodně. Takže vůbec ti to zlepšilo? Nazdár! Ahoj! Nazdár! Ahoj! Čau! Ty jsi někde byl, nebo já? Byl jsem. Byl jsi, jo? Ale schválně, ať ti něco řekne, tyhle, to se poučíš smíchy. No, pojď, to asi ne. No. No, to je celý, vole, to je dobrý. Co chceš slyšet? Ty neděláš jako, ty se nepočuráváš? Ne. Myslel jsem si, že jo, ale ne. Nazdár! Ty vole, ahoj. Tebe rád vidím. Ahoj. Dobrej, ahoj. Já bych chtěl hrozně poděkovat za to pozvání. A to je v pohodě. Ne, to je, mě to překvapilo, upřímně řečeno, protože takhle jako do takhle významných her už málo kdy někdo z nás takhle pronikne a líbí se mně, že pamatujete i na nás, na který se normálně zapomíná. Ty jsi nějaká menšina, jako jo? Já jsem většina. Já jsem většina, ale právě každý si myslí, že to je normální, že jo? To je... Takže jsem rád, že jste si na mě vzpomněli. Vy takovej náš fanoušek, že jo, to zase... To já vám fandím, to jo? Já to vidím. No, to mi celá rodina vám fandí. No, to je náš fanoušek. Jo, taky. Tvůj fanoušek nejsem, ty jo. Můj fanoušek se taky. Taky? Takže já jsem vás fanoušek. A proto jsem vás pozval, protože vás mám rád. No asi jo. Já vás mám rád odmala. No, to víme. Přesně. Vzpomínám, když jsem byl ještě malý kluk. Přesně. Já jsem odkouk mámě od prsa a už jsem vás viděl. No, to přeháníš jako. A jsme se viděli minulý týden, ne? No to jo. Celý ty roky se vídáme. No jasně, ještě teď mě bolí hlava. Jo. No. Hrko, to musela být šlupka asi, že jo? To byla. Jsem dostal včera do těla strašně. Ale To byl začátek honu? No. Takže my jdeme na honinou, jako by se dalo říct.
No, takhle je to. Doženu tě nebo ne? Jestli co? Jestli jsem tě někdy dohnal nebo ne? Nikdy, vždycky jsem přišel sám. Takže ty chodíš své volně. Myslím na tebe někdy? Jako spíš je ti to líto potom. Mně je to líto, že přijdeš sám. Jo. Že... Aha. Líšo, vstáváme do školy. Líšo. Máš prsa? Ne, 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 ne. Takže jsi plochej. To nemůžeš být moje matka teda. Nejsem, ale i to se nám stalo, viď? Počkej, já tě někdy ošahával? No, tak jako když spíš jako ošahával, jako to asi ne. Tak to já když spím, tak ty se objevíš. Taky, ale někdy i když řídíš. Lízal jsem tě někdy. Jo, jo. Jak jsme předjížděli v tom úzkém pruhu toho Tyráka, toho Turka. Přišlo mi to zvláštní, no, ale jsem tady, dobrý den. Co to kurva je, vole? To jsi říkal přesně. Děláš v oboru sex? No, taky. Že máš otvor? Ne, ne, ne. Nemáš? Mám, otvory nemám. Děláš v oboru taky plochý sex? Taky, plochý, hodně plochý. Já jenom, když jste se o tom bavili, že já se bojím, že já mám otvor. Kdybyste se mě na to pak mohl mrknout, pač. Jestli mám otvor, tak už daleko nedojdu. Ale zase najdete cestu zpátky, to je... Takže ty seš chodící jenom bez otvoru. Já si přeju. Nejde. Jak do tebe udělám díru, tak nikam nejdeš. No, radši bych byl na místě v tu chvíli. Tak chceš být do prdele na místě, nebo někam jdeš? Chci být na místě. Ale někam přes to jdeš. Nejdu. Takhle, já jdu do prdele, cítím, jako, ale... A! Ne, jenom kdybyste se kouknul na ten otvor, to je všechno, když to se... Má ten otvor nějaký dveře? Jak ten otvor Pozemku? Najdu? Tak dveře tam necítím. Ne. Jsi nějaká úschovna věcí. Tak, no, tak já nevím. Vy začínáte hrozně ze široka. No. Jsi úschovna nějakých jako hraček třeba. Já jsem úschovna sebe sama. Ty sám si vlezeš do svého otvoru, jo? Ne, já jsem schovaný, ale bojím se, že skrýš má otvor. Co je na tom kurva složitýho? Kurva celý je to složitý, vole. Co je složitýho, ty vole, třeba na slán celý, tam má tři se takhle otvory, ne? Ale slánka nejde tím samým otvorem do sebe sama. Ne, nedám. A začíná se rozčilovat, asi půjdu do akce. To je nervózní, to, no. Si napočítej do desíti. Do desíti. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Když ty budeš počítat do desíti, já už budu mít tisíc. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, raz, dva. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Řekl jsi do desíti, ty vole, tak můžeš do desíti čtyři. Už to dokopat. Pět, šest, sedm, osm, devět, deset. A potlesk. To pěkný, ne? Ty počítáš. Já to ani nepočítám. Do desíti a pak se ozve potlesk. No tak, když je to dobrý, no, když to je jako raz, dva, tři, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Tak, no. Předjíždíme kamion. Já jsem si tě líznul. Míjíme kamion. Beru si tě do ruky. No, ale to je... Pro štěstí. No, spíš ne. Když tě vezmu do ruky a zmáčknu, prolezeš mi mezi prstama. Jo. To je ještě něco jako gelovýho. Dá se říct, že ano.
Takové jako blátíčko nějaký. No, to už přehnal. Máš tvar jakoby... Nemám tvar. Ne. Určitě nemám tvar, jaký si myslíš. Všechno má tvar. Neházej se mnou ze třetího patra. Dobře, hodím s tebou ze čtvrtýho patra. Dopadneš na zem. Uklouznu po tobě. Uklouzneš, ale nedopadnu nikdy na zem takhle. Ze čtvrtýho patra to. Teda bys byl parašutista. Se mi neotevře padák, vole, ze čtvrtýho patra. No a přicházím já. Ty jsi nějaká bolest. Ale to ty nevíš, ty to všechno zaspíš, ty, co víš, co je bolest. Se vidíme vždycky jenom ráno, nebo když jedeš po dálnici. Ano, výdelně ve škole, dobře, karbanátky. Já. Tak jsi to nevydržel, no. Jsme se taky výdali ve škole, výdelně. Ty vole, ty máš otvor. Nikam nejdeš. A viděli jsme se výdelně u karbanátků? No u karbanátků jste byl jedinej, ale tak jako, jak se říká, proti chuti žádnej disputát. Když tě kousek ukousnu, dorosteš? No jak, a jakým způsobem si mě chcete ukousnout? To mě musí ten předtím třeba dva dny sprchovat, pak si mě můžete i kousnout, podle mě. No. Takže seš něco špinavýho, když tě musím sprchovat. Jo, aby si nasáhl vodou a změknul. Abych nasáhl vodou a stvrdnul. Do té doby mě moc nepokoušete, teda musím říct. Že já tě namočím do vody a ty stvrdneš. Hmm. Nebo zmizím. Ty vole, jak může něco stvrdnout nebo zmizet? To je podle toho, kolik je vody. Takhle, ty jsi něco v podstatě by se dalo říct jako přehrada. No, to jsi přehnal. Ty něco držíš totiž. Když tě poprosím, udržíš i tašku. Neudržíš. Nemáš ruce. Takže nezatleskáš. Přitom tě mám v autě. Měl jsi mě v autě. Cože? Měl jsi mě v autě. Měl jsem tě. A pak jsem tě vyvětral. Nebo tak nějak. Ne, to dělá někdo jiný. Když udělám takhle rukama, zmizíš? Ne. A ty? Jak děláte rukama? Takhle. No, tak to mě budete muset hodně sbírat potom. Rozumím, já tě sbírám, takže ty jsi něco jako systém borůvka. Nebo pardon, rybíc. Můžu se zeptat, co je systém borůvka? Sběrný ovoce. Nejsem sběrný ovoce. Ne, takhle, jako já vás asi pak překvapí, co jsem, ale já prostě sám jsem se nepozval, že jo? Já prostě žádný filozof nejsem, no. Ale mě taky nikdy nikdo nezval a chodím. No. Takže nohy máš? Nemám. Jak teda můžeš chodit? To bylo obrazně řečeno, představivost. Obrazně řečeno, takže jsi v rámu. Nejsem, no. Koch, to na tebe dojde, ty vole. Neříkej mý jméno! Ty jsi odpl! Čkám. Já jsem něco jako diabetik před cukrárnou. To je vtipný. Dobrej, přijde diabetik před cukrárnu. To je vtipný. To je takový můj humor. To mám rád. Jde diabetik před cukra. No, to je vtipný, ty vole. Nevím, o co jde, a je to ale opravdu to jako... To nemůže dovnitř. Ty děláš cukr, tebe můžu lízat. No, tak zkoušel jste to hodněkrát, no. A jak to dopadlo? Tak, jak se můžeme tady přesvědčit, no.
Takže. Já ty dávám i srnkám. To spíš asi tady zase, otázka tady vedle. Když bude srnka a já na ní bafnu, objevíš se? Ne, ale když srnka bafne na vás, tak asi... Objevíš. Takže já jdu po lese. Jde se mnou Petr Zbyněk. Bafne na mě srnka a objevíš se ty. Dělá tě králík? Ty vole, ale je to dost možný. Seš něco na zemi a malí děti si to můžou splíct. No. Velký děti si to můžou splíst s kuličkama. Nejsem na zemi. Protože kdybys byl na zemi, tak spadneš i z toho čtvrtého patra. Ty seš něco, co je nedopadnutelnýho. Ale mám tě já. Seš pocit. Nejsem. Jsi akvarijní rybička? To ne. Když tě hodím do akvárka. Se mnou se nehází. Položím tě do akvárka. Se mnou se ani nepokládá. K čemu ty vole, ty seš vůbec dobrý? No k tomu prostě jako... Když předjíždím tureckýho týráka, tak seš mi jako dobrý. Je, tak to si můžeme zamávat. Když budete předjíždět tureckýho týráka. Ač já pojedu asi v tom týráku. Máš... to mě chtěl zmáct. Máš černou barvu. Tak myslím, že se mi podařilo vás zmást. Máš černou barvu teda a máš pře sebe modrý pruh. Takže co jsem, obálka z krematoria, jo? Myslel jsem dárkově zabalený živočišný uhlí. Ne. Takže dobře. Dárkově zabalený. Nechtěl jsi mě zmást, to znamená, že jsi bílej. No. Rasisticky založený. Bílej, vole! Jasně! A jsi kurva drahej! Já myslím, že jsem skutečně kurva drahej, ale neříkejte to, co vás teď napadlo. To jsem přece jenom vodost levnější. I když jsem kurva drahej a bílej, Richarde. Kurva bílej! Kurva bílej! Co znám bílýho, ty vole? No tak ježíš, tak už... Prštědadlo! Yeah. Já si tebou můžu ucvrknout? Můžeš. Vypadneš ze mě. Jo, vypadnu. Vylítneš. No to ne. Vyjedeš. A to tak. Vystřelíš! No to vůbec, to už vůbec. Takže jenom tak jako líně vypadne, jako líně upadneš. Ne, to taky to neber. Dobře. Počkej, bílej. Bílej, ty vole. Sníh? Sníh? A mám otvor asi, že jo? No jo, a vezl tě Turek. A veze mě Turek. No Turečka si. Pojďte, odvezeme si do Turecka. Už by bych chcel nádi dát do sněhu, to jako to. Počkej, ne ty vole, dávám si tě do kafe. Ne. Máš díru. To nebyl. Díru mám, ale do kafe si mě nedáváte. Jseš v obalu. No a mám díru. Cukřenka? Cukřenka v obalu, který má díru? Děravá cukřenka. Ne, Solnička! No, ještě. Jseš v obalu a máš díru, jseš sypkej materiál. Jsem. Sypkej materiál. Jsem. Jo. Ježíš, kolik bílejch sypkejch materiálů zase tak znáte. To bychom tady... Cement! Jo! Vápno! Vyrábí pytel vápna. Byl jedinej, který si dával na karbenátky cement a vápno.
Ostatní si mě dávali na dorty třeba. Na dorty? Cement, no. Víc jsem říkal cukr. No, ty jsi říkal cukřenka zatím. Cukr. Cukr. Cukrojinka. Cukrkandl. Ježiš, teď už jsme tak blízko, kolik těch cukrů je? Cukrů, cukrů. Jseš pták. Jsem cukrů vím. Ha, kostkovej cukr. Tak ne. Cukr lžičkový. Lžičkový cukr. Kilo lžičkového cukru. Třiáť, kilo cukru. Bryč. To je kostkovej, hovno. Tak já si myslím, že skutečně to bude ten poslední cukr, který nám zbývá. Cukr moučka. Tak jsi se zaradoval, ne? A já půjdu, ne? Já když se zaraduju, tak ty jdeš. Vrchem nebo spodem? Jak to myslíš teďka? Jestli máš nějaký zkratky. Ne. Ty máš zkratky, evidentně. Já se zaraduju a ty jdeš. Seš teda něco, co odchází, když mám radost. Ne, to není takhle. Jako, že už jsi se zaradoval, tak už je to za náma, tak už můžu tak jít. Zvlášť, když tě mám v autě, když předjíždím turecký týrák. Jo, jsi prostě takový emočně založený člověk prostě. Stává se ti to prostě. I když stává se mi to. I když prostě jsi zhůru. Stane se mi to, i když si budu prolížet sprostý časopis. Ne. Jo, když ho budeš držet oběma rukama, tak je to možný. A ještě zavři oči. No, skrupni si na chvilku. Sen! No, než to sen, jo? To no, dá se říct něco jako sen. Počkej! Já tě mám, ty vo. A abych tě neměl, tak si dám třeba něco jako zelenýho, nebo... Zelenýho? Já nevím, vole. Počkej, tak, já... Tak v tom případě... Pozor! On si dal něco zeleného. Ty vím, mikrospánek. Jo! Jo? Ne. Jsem mikrospánek. Ale dělám mikrospánku. Děláš mikrospánku? Jo. Seš teda něco jako... Volejte policii. Hlásič takový. Hlásítko jako... Ne, ti napovídám teďka. Policejní... Ne, no, volejte policii. Volejte policii... No... Děláš se dřevem teda. Taky. Vždycky jdu já, pak jde Hanka. Hanka. Nebo takhle, Hanka jde. Ne, jde Hanka. Jde Hanka. Hanka. Představ si Hanka, že jde. Což jde, to je jaký jde Hank, jako. Ne, jde Hanka. Jde Hanka. Hanka, jo. Po ní. Jde Lucie. Po ní jde Lucie. Vždycky Hanka, po ní jde Lucie. Jsou kamarádky asi. Přesně. Po Lucii, kde do? Stefan. Po Lucii, kde kdo? Ty. No, gratuluju. Jdeš jako třetí. No, po kom? Po Lucii. No. Nejdu po Hance, jdu po Lucii, až po Lucii. Tak jsi Karel Gott, jako že jsi po Lucii. To taky, samozřejmě. Po Luce? Ježiši Kriste. A to Igor na tebe ještě ani neprehovoril doteraz. Teda musí, ale prepáč, možná takovou jednu otázku, že keď si povedal, že ty jsi něco od policie, a pak si povedal, že takže jsi z té dřeva? Já jsem rozuměl od police. Od police, aha, dobré, prepáč, ale toto by nešlo fakt jako, že jsi dobrý detektiv, ale toto by už fakt nešlo dokopy. Vím o tom. Budeš můj první detektivní neúspěch. Poslouchej mě. Ty zadrháváš. Dostal jsi do těla.
Raz, dva, tři, raz, dva, tři, čtyři, potlesk. Tak, do desíti, tak, když seš dobrý. Tak, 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 tak. A z toho mám, ty vole, uhodnout, co seš? Pokus. Se. Třeba to ví, den. Můžeš, kurva, aspoň při týdlech zemluvit česky. Vyvíde. Vyvíde. Pokus. Ty děláš s, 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 s. Což uměl, já dělám. Seš něco jako motor. Tak, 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 tak. Tak, to je přesný. Motor, vole! Motor. A, pozor, ne, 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 ne! Ne, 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 jo, ne. Ne, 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 ne. Vím, co seš, ty vole. Tak povídej. Morzeovka. Trabant. Kamarád Trabanta? Warburg? Ne, ne, ne. Dýzlový motor. Mám jenom jedno kolo. Jedno kolka. Jedno kolo mám. Jedno kolo. No. Jseš koktavej trakař, vole. Ne, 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 ale to... Budu tady dlouho ještě, nebo? Tak jako... Máš jedno kolo. Máš nějaký držátko. Mám držátko. Jsi první kolo boxu, ty vole, nebo co, ty vole, kurva? Jedno kolo? Jedno kolo mám, no. A tak si bouchni. Jsi nasranej, tak bouchni. To vymlej to ze sebe, jsem zvyklý. Lidi zatleskají. Nebo můžeme... Dáš se pověsit? Nebo, no dám. Že boxovací pytel? Ne. A můžem na stadion třeba spolu taky. Já ti seru na stadion, ty vole, já nikam nejdu, vole. Do to háček, nebo? To nevím, co je. Do to háček. Ten do fandí, ty vole. Do to háček. Jogurt. Dáš se pověsit? Dám. A působíš na mě antistresově? Když jsem na straně, tak do tebe bouchnu. Když vysím, tak ne. Musíš si bouchnout a tak pak jsem antistresový. Jsi nějaká holka? Stresový. Holka, ne. Jsi... Já jsem kluk jako bum, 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 buk, buk. Boxovací pytel jsem. Kluk jako bum, bum, buk, buk. Buben! Buben!